Jdeme Vyškovem, spanilou jízdu. Tadyhle šéf, výborně. A tohle je spanilá jízda Vyškovem, přátelé. Podívejte se, jak to vypadá. Tahle ta úžasná kolona. Profík řidič, naše hostesky. Tady bavíme krásně. A tady vidíte nádherný auta, do kterých jsem se zamiloval. A musím říct, že jsem z toho hotový. Vyškově, já jsem se přijel podívat, protože mě pozval můj kamarád, který má tyhle ty krásný autíčka, odtahová služba Bobořil. A já jsem rád, že se na mě Bobořil neobořil a naopak mě pozval Milan na tuhle tu fantastickou akci. Je to sraz odtahovek a byl jsem svědkem spanilé jízdy a můžu vám říct, že to byla taková paráda, protože to byl zážitek, já jsem po druhé v životě vlastně v kamionu, poprvé, když jsem natáčel videoklip blíž, jako hasič. A teď po druhé vlastně tady odtahová služba Bobořil s mým kamarádem Peťou. Peťo, díky moc, mějte se krásně, ahoj! Čau, ahoj!